Hedley? Tady je Eva, Georgi. Proboha, Evo, proč mě voláš domů? Je to nutné. Jsem v kanceláři a čekám na tebe, Georgi. Je neděle, Evo. Já vím, ale tohle je opravdu nutné. Kdo to byl, Georgi? Ale Kony, můj šéf, Lou Parker. A co chtěl? Chce, abych přišel do kanceláře. To ti nedá pokoj ani v neděli odpoledne. Bude pomalu půl čtvrté, Georgi. Dobře mě platí, Kony. Proč tady sedíš v plášti, Evo? V plášti? To není důležité, Georgi. Byl za mnou Don Sexby. Kvůli tomu si mě vytáhla z domova? Je zamilovaný do Irene až po uši. Chtěla, abych si s tebou promluvila. Jak to, že šel za tebou? Zamilovaní lidé dělají divné věci. Evo, ten člověk se v Kanadě podobným způsobem vetřel do rodiny, okouzlil mladou dívku a pak si ji jako chtěl vzít? Nakonec si řekl ošek na 10 000. Něco podobného už prý provedl předtím i v Quebecu. A to ty dívky neměly před svatbou, jako naše Irene. Nepřipadá mi nijak neobvyklé, Georgi, když si to jeden z partnerů ještě před svatbou rozmyslí. Jenomže tady se jedná o čaka. Je z toho úplně mimo. A celá situace je o to horší, že jde o Kony na synovce. On to nějak přežije. Za pár měsíců si najde jiné děvče. To je rodinný propletenec. To nemůžeš pochopit.